Klik je v zásadě plank pohybu nahoru dolů. Ta varianta, které se budeme věnovat, slouží především k zesílení, ne k zdvižení vašeho max. Teď úplně základní klik, který zvládne každý, pokud ne, dám tipy, jak je každý může zvládnout. Ruce o něco více než na šířku ramen, prsty lehce od sebe, ne úplně co nejvíc, co to půjde, ale jdou lehce od sebe a protlačit je skrz zem. Hlava bude lehce zdvihlá. Nohy opět úplně k sobě, opět podsadit zadek, zkrátit vzdálenost, chtějí protlačit ruce skrz zem, takže tady se mi musí zdvihnout, protlačit ruce skrz zem, prsty od sebe. Jo? Ukazováčky jsou rovnoběžně, hlava je lehounce zdvihlá. A opět, dej mi tam sérii power breathing. Vidíte, že konečky prstů má zhruba v úrovni očí. A OK, povolit. Tohle je pro mě naprosto klíčový. Udržet tuhle pozici, zkrať mi tady trochu vzdálenost a jdeme. Dolu, nahoru, dolu, nahoru, dolu, nahoru. A uvolnit. OK. Místo toho, aby jsme spadli jenom dolů, tak já budu chtít, aby ses tam aktivně přitáhnul. Jako kdybych ti dával rezistenci, jako kdybys měl kolem těla gumu a ty jí vzdoruješ a chceš se přitáhnout dolů. Jo? Takže pojď, stačí mi dva. Takže správnej setup, podsadit hezky a teď se aktivně dolů přitáhni. Aktivně dolů přitáhni a nahoru. Vidíte, že striktní pauza dole, striktní pauza nahoře, ještě jeden. Ne, ono. OK, dobrý, stačí. Funguje to jako určitý natažení pružiny, která vám pomůže v tom dostat se nahoru. On, když půjde dolů, bude chtít roztrhnout tímhle způsobem zem. A když půjde nahoru, tak ještě víc. Máme na to výborný nástroj. Takže dáme si ruce před sebe, styčí a chceme jí zlomit. Tímhle způsobem. Co se děje v ramenou? Jak většinou vydáme kliky? Co na to řeknou ramena a lokty? No, moc se jim to líbit nebude, jo? Možná ne dneska, ale za týden nebo za měsíc. Jo? Takže zkusit dát jenom tu tyč před sebe, můžeš zůstat takhle v sedě, chtít jí zlomit, přitáhnout a vytlačit dopředu. Tak, klíďo trošku ruce dál od sebe pro účel tohohle drillu, chtít jí zlomit, ramena dolů, lokty se podívají na sebe, přitáhnout a nahoru. A ještě jednou, zlomit a nahoru. OK, fajn. Aplikovat ten samý pocit na klik. Jak po cestě dolů, tak po cestě nahoru. Jaký to bylo? Překvapivě nahoru snaží. Nahoru snaží, jo, protože použijeme, jako bychom se vyšroubovali nahoru. Takže když už člověk nemůže, dá mu to extra sílu. To, co budu chtít, je, aby se pevně chytnul té země. Hlavní zatížení bude tady, sekundárně tady a pak zbytek prstů. Takže chtít se přicucnout k zemi, aktivně přitáhnout, šroubovat. Jo? Jedem, zase. 2, 3. Opět extra šťávu nám to dá. Tak, hezký setup. To je ono. A 2 mi stačí. Dám ti mezi kolena tohle a ty to budeš chtít co nejpevnějš sevřít. Jak po cestě dolů, tak po cestě nahoru. Takže pojď mi do setupu. Nohy trošku od sebe. Pevně sevřít, to je ono. Hezký setup, zatnout zadek, to je ono. A jdeme. Fajn, dobrý. Viděli jste, že aplikoval zcela přirozeně sám. Nadechne se nahoře nebo po cestě dolů a předstírá, že jako by nafoukl tadyhle balón. A s výdechem z téhle oblasti ta ruka jde skrz pod paží a skrz napojenou paži až do rukou. Ta vizualizace je velmi mocná, nepodceňujte ji. Může to být rozdíl mezi tím, jestli soutěži na bench vyhrajete, anebo budete druhý nebo poslední.